Vladimír Javorský. Dobrý den. Děkuji. Jsem čekal až po vás. Ale mohu vám nabídnout vodu? Děkuji, děkuji pěkně. Prosím. Tam už se potom popíjí. Vladimír Javorský, netřeba říkat, že herec. Teď jsem koukal hodně filmů s vámi je v kinech. Betlémské světlo, Stínohra, Poslední závod. Dá se říct, že jdete z filmu do filmu. Vypadá to tak. Víte co, no, to je jako v ruletě vlastně, že sedmička nepadne 80 kol a pak padne třikrát za sebou, že jo. No. Tak padla třikrát sedmička, ne. Ono se to stalo vlastně příčinou covidu, protože ty projekty, které byly tak jako rozloženy v tom čase, se najednou posouvaly, až se naposouvaly do sebe. No. A pak se stane, že teda máte premiéru co 14 dnů. Je to hezký pocit, já jsem chtěl jít do kina, říkal jsem si, jedno, co si vyberu, bude tam hrát Javorský. Ale krásně musím odpuste. Říct tedy. Ne, naopak. Ne. Velmi krásně z toho, co jsem zatím viděl. A říkal jsem si, když jsem to viděl, že lepší, že pro mě, jako pro diváka, že jste se stal hercem a ne geologem. Já jsem slyšel, že jste chtěl hledat diamanty. No. Já jsem je to asi jaký hezká profese teda? Já chtěl být původně zlatník. Tak hezký. Nevím, co mi to popravdu. No, a protože vlastně na těch prstincích jsou takový ty kamínky vlastně, tak mě začala bavit ta geologie. Říkal jsem si, že to půjdu hledat někam na Ural, tenkrát člověk stejně nikam moc nemohl před tím 89., než hledat někde po Urale, po Mongolsku, že jo, a na Kubě. A tak jsem si myslel, že nastoupím na univerzitu, co to tam je, Báňská v Ostravě. No a nakonec se to takhle všechno zvrtlo. A já mám ty zvrty docela rád. Jo? Stává se nám to, že... No, protože vy nejste z umělecké rodiny, pokud vím, dědeček Steiger, tatínek technik. Jo, jo. Maminka úřednice, tak co vás v Ostravě? Já nevím, to se asi těžko... tak řízení osoby, já nevím. To vlastně, že tak vy si sednete na ten tobogán, ne, toho života, no pak frčíte. No. A já teda aspoň já, někdo to řídí, že jo, někdo no, si jo, tak jo. Jako dokáže tamhle přibrzdit, tuhle přibrzdit. A já se tak jako nestačím divit, co se děje. To znám, ale jenom jsem si říkal, že jste nasedal na ten tobogán směr ta geologie, to, ty diamanty a zlato, a najednou herectví. No, protože netušíte, jak ten tobogán vlastně za tím horizontem zatočí. A přesto to zatočilo? On zatočil velmi snad, protože jsem se dostal, říkal jsem si, no tak vůbec jsem netušil. V 9. třídě si máte podat nějakou přihlášku někam. Tak někdo věděl, někdo si dal strojírenství, můj nejlepší kamarád, že strojírenská nějaká strojařská fakulta, ne fakulta, průmyslovka, střední škola. A já nevěděl, tak Gimpl, taková pojišťovna. Tak jsem na té pojišťovně nějak jako tak, jako, že budu studovat a uvidí se, co a jak. No a jenom, že tam byla tak krásná paní profesorka Bartošková, která měla krásně zařízený kabinet. Myslím hudebními nástroji a zesilovači a tak, takže jsme měli hnedle kapelu a byl tam sbor a byly tam takové akademie, na těch jsem začal vystupovat, holky chtěli, aby, že s něma nemá kdo tančit. Tak já jsem šel tančit s holkama. Jo? No a nějak mě to bavilo, to tančení a zjistil jsem, že mě baví ten pohyb. No do toho jsem začal vidět všechny ty krásné věci, co dělal Bolek Polívka a Ctibor Turba, Boris Hübner, celý slavný Turba Tacet a tak mě to začalo tahat k tomu pohybu, no a pak vlastně přišla zase ten tobogán, zase zákruta a říkali, tak tam běž, je nějaká nabídka do divadla na Žiněnkách, hledají nějaký kluky, tak běžte tam, šlo nás tam 5, že jo, kluku z Gimplu potřebují na nějaké amatérské divadlo. Ano. No tak jsem tam šel a už jsem tam zůstal a no, hráli jsme v Hronově a zjistil jsem, že mě to baví, no, že to je taková šance, si povídat s lidma, prostřednictvím chytřejších lidí, než jsem já, protože většinou ti dramatici fakt jsou lidi, kteří jsou takový ty klasy, co se hrajou, ty, co vydržejí.
to už je prověřený a to fakt jako, to jsou docela fajn lidi. Jo, to... Takže se má člověk co učit a no a pak si vlastně skrze ně povídáte s těma divákama všema. To jste řekl krásně. Ne, tak třeba Lucie taky nejraději dělá rozhovor s Markem Aureliem, takže chápu ten odkaz těch klasiků. Ne, mě někde zaujalo, že jste říkal, že spolužačky zjistili, že vaše tělo se umí dobře hýbat a že jste jim ho rád půjčoval. Tak to mě... Před tančení teda, tam ještě ta věta pokračuje. Mně přišlo hezky, že to je, jak se k tomu dostat. Ten člověk moc nemůže, tak může, jak může samozřejmě za to, co říká. Ale někdy taky vlastně... To tak řeknete něco a pak koukáte, že se to... No, teď jsem koukal, že tamhle jako měsíc, že komín vyplýv měsíc. Víte? Tak krásně tady za komínem vyšel měsíc. Ano. No, tak komín vyplýv měsíc. A to je hezký. Tak ani si na to... To tak prostě ta huba řekne. Jo, jo, jo. No, my jsme tady dneska rozmluvený už, takže... Já jsem poslouchal. Jste dělali hrozné věci, Vladimír. Já jsem trošku naslouchal. A to jste se červenal, ne? Co se tady říkalo? Já to třeba vůbec nejsem zvyklý tady. Na... Zvláštní je, že já o tom vůbec nikde nemluvím. Já chodím do Národního divadla, tam takovéhle věci jako v Českém rozhlase neslyším, to je pravda. Fuj. Ne, ale vy jste mluvil o tom pohybu, který máte. Vy jste dělal někdy pantomimu? Protože já si vás hodně pamatuju jako Kašpara, kde bylo to. No, jsem vám věřil, že jste se s pantomimou narodil. Já jsem vlastně zjistil, že mi to baví, teda skrz ty spolužačky, asi, když už to jsem teda řekl jednou. A to je hezký. A pak jsem vlastně zatím trošku šel, to je pravda, že vidíte, že tady zrovna jsem netobogánoval, ale tak následoval jsem, ještě jsem zrychlil vlastně tím směrem, jsem říkal, pojď, když to jede. A tak jsem se dostal až vlastně k panu Fialkovi, na takový letní kurz, který dělal pro zahraniční mimi stážisty, tanečníky. A tak tam mě tam vzal, tak tam jsem si vlastně okoušel, dostával jsem ty základy pantomimy. Takový ten pulling, pushing, tah, protitlak, no a takový ty věci. No a pak zase mě osud zavál vlastně do divadla Na provázku, kde se hodně pracovalo s pohybem. No a pak najednou jsem byl na konkurzu na největšího spěrotu a pak najednou jsem ho měl hrát. No, tak bylo. A hrál jste ho? A krásně? No, se to stalo. Tobogán. Tobogán. No, jasně, jak jinak. No, já jsem slyšel, že na tom tobogánu přijel taky Jiří Menzel, kdy právě nějak v souvislosti s největším spěrotu a nabídnul vám činoherní klub, to je celkem prima, zatáčka. To bylo úžasný, no. Že jo. No, nikdy nevíte, co je za tačkou. No, a tak činohra, když se objeví, to je fajn. To bylo nádherný, to si pamatuju, že vlastně jsem seděl na stolku, že mě líčili a najednou tam byl pan Menzel a tohle to řekl. Tak to víte, no tak člověk... Že co nesklamete, že no, ne, následoval jsem tobogán. Tak jste šel... A to je krásný malý komorní prostor a odtamtud jste odešel do Národního divadla. A mě zaujalo, že jste někde říkal, že tam někdy i několik měsíců některé své kolegy nepotkáte. Stává se, protože jak je ten soubor veliký, hraje se na několika scénách a vlastně pak se rozjedou takové turnusy zvláštní, že některé představení jsou proti sobě, takže vlastně se nemůžou potkat, teď to nasadit, teďko obsadit ty lidi do dalšího turnusu, aby to je tak strašně složitý algoritmus, že pak se vám stane, že to je podobné jako s tou sedmičkou. 80 kol nepadne, pak třikrát. Pak třeba jste ve třech inscenacích zase s jedním a tým člověkem, ale pak ho zase ztratíte někde v tom procesu zkoušení a nasazování inscenací. A i třeba rok se nevidíte. A se znova představujete. No tak my se vidíme. Já tady hraju. My se vídáme na všelijakých aktivech a podobně. To zase jo, ale... Ještě je ty schůze. Ale ne na jevišti, no. To je smutné, ale chápu jako celkem. Při velikosti souboru stává se to. Rozumím. No ale vy jste si zahráli ve světě. Já vím, že jste nějakou dobu ve Francii jezdil s kočovným divadlem, říkám to správně. To muselo být nádherně. Jsem slyšel, že jste vzali maringotku, jeli jste. Někde jste ji rozbili? Míněno jako postavili jeviště?
Maringotkou ne, to bylo veliký, to divadlo bylo veliké. To mělo 4 kamiony vlastně. Větší maringotky? To byly, ne, to byly obrovské kamiony, mezi kterými vlastně se stavilo divadlo. Takže ten jeden kamion byl jeviště, druhý kamion byly tamhle šatny. Za jevištěm ještě byl kamion se šatnama, takže bylo 5 vlastně. Druhý kamion byl normálně vstup s pokladnama jako do kina. Třetí a čtvrtý kamion byly lóže, takže vlastně to se takhle odklopilo ty postranice a tam byly normálně lóže. Nad náma byl obrovitánský stan, takový jako spíš hala, jakoby kino, ne jako kulatý stan, cirkusové šapito, ne, stan, takový dlouhý. Tam visely křišťálové lustry, na nich byla jemná elevace a na té elevaci byly sedadla ze starých kin. No a pak se tam odehrálo představení, 3, 4, 5, pak se to celý bouralo. Občas přišel nějaký blizzard nebo nějaká strašná fujavice, takže jste tam viseli tak jako marně na těch, říkáte si, co je to jako. Pak už jsme to věděli, když se vlastně jste v karavanu a takhle, to asi znáte, Lucie, z těch hor, že když tam pofukuje někde a bivakujete. Co se týče blizzardu, vy dva si rozumíte? Jo, no, takže to takhle si říkáte, co se děje, zemětřesení, to je blbost. No je noc, jo, tak a pak říkáte, a pak někdo buší, musíme přiheftovat ten stán, no tak běžíte a heftujete ten stán. No a pak zase jedete dál, je to krásný kus svobodného života, okusíte. Ale nestačilo vám to? A zkoušel jste i hrát divadlo v Japonsku? Zase jiný kafe. No to věřím. Tak nestačí vám činohrák národní? No, to v Japonsku to muselo být přísný, ne? Tam se myslím. Tak to je jiný vesmír. Tak každý, kdo vlastně okusil, že jo, Ázii, nebo kdo tam pobyl chvilenku, tak zjišťuje, že tam jsou věci malinko jinak. No, že ty naše nuly a jedničky vlastně tam znamenají něco úplně jiného. Osmička je něco jiného než osmička. Nebo já to nedokážu vysvětlit. Prostě ty pojmy mají ještě úplně jiný úrovně, jiný význam, jiný zvláštní jako horizonty. No, těžko se to popisuje. No, to bylo jiný kafe, no. Ale, no, povídejte. No, co vás tam zavedlo, jako si říkáte, tak Francie, dobrý. On tady přijel zase Min Tanaka a scháněl do divadla Farše, přesně tak. A scháněl záskok, protože naskoušeli Grimm 1, což byly takové pohádky bratři Grimmů. A jeden človíček vypadl, on scháněl záskok, ta kontrahra nějak, že jsem ten jako něco s tím pohybem, tak mě pozval zase na casting, nebo na takové ty zkoušky. Min Tanaka mi řekl, že mám pospátku přejít jeviště, že mám na to 10 minut, nebo 15, myslím, říkal. Abyste přešel po zpátku jeviště za 15 minut? No tak, aby to jako se dalo vydržet, tak jsem se tak jako tak různě jsem si tak tvořil. To si tak jako začnete, to vás přesně bavit, jít jako takhle pomalu. Tak čekáte, co se bude dít. No a čekáte a pak tak nějak jdete a najednou je to i víc než 15 minut. A to je vlastně prostor, který vám vlastně objeví zase třeba jenom ten kumštýř z toho Japonska. Protože kouká na ten svět jako zase jinýma očima. A to je krásný. Jo, a proto jste potom odjel do Japonska. Jak tam vypadal takový den v Japonsku? No ráno vyjde slunko. Ano. Tak kolem 5. No. Lucka už je vzhůru. Jo, to bývá Lucka. Už je vzhůru. Lucka už mi čekala. Ano, vám zvoní budík. Ne, no vyjde sluníčko a vy se probudíte a jdete vlastně na harvest. No jdete prostě pracovat na záhonky, protože vlastně na farmě Mina Tanaky se normálně pracuje. On to má ten tanec skrz vlastně, skrz práci s hlínou, skrz přírodu hodně. Dobře, takže tam děláte brambory, sklízíte, všechno možné, pak je snídaně, pak je trénink, ale to už je hodně horko. Můžu? Povídejte. Já si neumím představit, že bych 15 minut couvala po jevišti. Lucie, to si dejte, to je fakt moc krásný. Já bych, jako bez ohledu na to, jestli by se někdo díval nebo nedíval, moje tělo by se nezmohlo na nic jiného než jít pospátku. Jako, co musím mít v hlavě, abych dokázala to celý uvolnit a 15 minut se dělo něco, co vůbec neovládá?
No to je právě ta krásná otázka, kterou máte k řešení těch 15 minut. Že já můžu třeba první dvě minuty jenom stát, jo, a čekat, co se bude dít, a no, pak chcete to... Chcete si to zkusit? Já se stydím. Ne, nestýjte se. Ne, já se strašně stydím. Po tom, co jste říkal, už je to jedno, ale... No jestli chcete si zkusit... Ne, já jenom chci vidět do té hlavy a chtěla bych si jako představit, co, ta, co, co mi toto tělo, co vám to tam nabídlo, co tam dělal? Lucie, to se, teď víte, že věci se nedají předat. Jako, ale trošku si, se to dá vysvětlit. To zkuste. Tohle. Tohle. Víte, co vlastně na Minovi bylo taky, jako, nebo je krásný, že on přišel jako na zkoušce a přišel a ptal se mě, jako, co to tam vyvádím. A já jsem mu říkal, no tak jako tady, tak... On říkal, když nevíš, tak nedělej nic. Víte, no takže... No, možná bys, ale možná, že by se nám ulevilo, že kdybychom nevěděli, že bychom nedělali nic. Protože často mám pocit, že lidi nevědí a dělají vlastně všechno možné, aby si nikdo nevšiml, že nevědí. Možná by fakt stačilo, jako nevím. Prokouknul mě. Nedělat. Mě taky. Mě taky. Řekne jednu větu a jsme vyřízení. No, no ne, tak chápu, že to musel být velký zážitek. Dá se srovnat, vy jste byl jeden z mála, kdo jste se byl, nebo účastnil předávání Oscarů. Ve velkým. To je asi jiný zážitek úplně, nežli pobývat v Japonsku. Nebo byl to zážitek? Já vím, že jste hrál ve filmu Most a pak jste jel? Jel? Jel jste do Ameriky, ne? Jo. Jel jsem do Ameriky, no. Letěli jsme tam. A byla tam zrovna Aňa Geislerová co to bylo? S tím kuře, co to bylo? Kuře melancholik? Ne, kuře, jo. Kuře melancholik, co? Ne, co to bylo? Já už nevím. Jela tam Aňa Geislerová? Ano, byla tam Aňa Geislerová. Takže vlastně jsme se tam i nějak jako potkali, tak to bylo pěkný, vlastně najednou z ničeho nic, dva Češi někde tam. No, jaký to je, no, tak zase je to krásný, no zase jinak, no, tak máte ne, Japonsku já, že tam... a máte Ameriku, no. Ty se vás nedovedu představit v tom hotelu plným hvězd, červený koberec, limuzíny. Co to zahraje, ne? To ani nemusíte, tam toho hrajou všichni kolem vás tolik, že vůbec nemusíte, jako fakt. To je neuvěřitelné divadlo a tam se nemusí moc hrát, tam vlastně... Tam všichni hrajou pro vás, že jo? Tam pro vás přijde to auto hraje víc než vy, že jo? To má 16 metrů, jak chcete přehrát 16-metrové auto? Nejde, vy jste rád, že se trefíte do těch dveří, když je teda najdete, no. Pak vám říkají, otoč se doleva, otoč se doprava. No to fakt tam spíš, tam jenom tak plníte ty příkazy. Bylo to krásný, ne? Já jsem fakt, jak vlastně nejsem úplně... tvor, který miluje nějaký ty velepředávačky a takovýhle ty show akce, tak musím říct, že tato show mě naprosto dostala, protože byla dokonalá. Ona byla opravdu dokonalá. Tomu věřím. Já jsem se to pak ještě v nějakých představách dohrával. Limuzína 16-metrová, červený koberec, reflektory, pak letíte domů, vystoupíte na Ruzini a jdete na no, autobus. No to je na tom to nejkrásnější, co... Vlastně to, co já mám rád, jsou vlastně tady tyhle ty rychlé střihy. Že jo. Vlastně, že všichni dostanete kytku a ještě se s vámi všichni loučí a pak sednete do toho letadla, vystoupíte na té Ruzini, sednete na 101, pak do metra a jedete domů. To je, a všechno je to takhle rychle dneska, že jo? Bylo tu, není to a jedeme dál, to je krásné. Jo, no tak ale vy jste se tam aspoň domluvil, pět jazyků ovládáte? Za to se nestyďte, nebo? Já vůbec... jsem se vás nechtěl dotknout, že umíte pět jazyků. Ne, to tak, já už to vysvětoval tolikrát. Naposledy u mě. Tolikrát, opravdu. Dobře, tak okolí neříkejte. Vůbec nevím. Já to udělám rychle, protože ano. Jsem z Ostravy, tak jsme měli polskou televizi, protože česká se tenkrát moc poslouchat nedala, na Poláku měli krásné filmy. Takže se člověk naučil velmi rychle polsky. Polská televize má tu výhodu, že to nedabujou, čímž obdivují český dubbing, ale to nedabujou, tam vám čtou komentář. Vy slyšíte polštinu, zároveň anglický překlad. Takže vlastně z toho se hodně naučíte angličtinu. Jste mladí, všechno vám to nasává jak houba, že jo.
14-letí, no, tak teď jsem přišel na Gimpl a tam, co si dáte, kdo bude se učit anglicky, kdo francouzsky? No a než vlastně zvednete tu ruku, že teda byste tu angličtinu dal, tak už tam ten les těch anglických rukou už dávno trčel, že jo? Tak vy už potom tak jako rezignovaně na tu francouzštinu musíte zvednout tu ruku, protože jste nestihal. No takže dáváte francouzštinu, ale máte obrovskou kliku, protože tam máte úžasnou profesorku na francouzštinu, zjistit, že vás to baví, že tomu ani tolik nemusíte dávat, nebo vás to baví i tomu dávat tu pozornost. No a pak najednou někdo přijde a chce někoho do Francie na stáž, vy si říkáte, no tak jsem sám, že jo, na tom provázku, nikoho nám bez závazku, tradá, šupajdy na stáž. No a tak myslíte si, něco umím francouzsky, teď první měsíc jako říkáte, jak to mluví ti lidi, no. Protože to je všechno strašně rychlý, no a za ten měsíc pak zase se něco stane takhle a vy rozumíte všemu a zpíváte si písničky francouzsky a začínáte skoro snít francouzsky a je to v pohodě. A rusky máte od třetí třídy, že jo, škola s rozšířenou výukou jazyků, no. Tak jsem u třetí třídy vlastně měl až do té maturity, jsem furt měl tu ruštinu. No takže se to nazbíralo. Angličtinu umím nejmíň. No, protože jste, jasně, nezvednul tu ruku včas. No. A stále to umíte? Udržujete to? Co myslíte, tu francouzštinu? Tak ruštinu vynechme, ta se teď nehodí, no. Ruštinu málo, polštinu... Tak občas, ne, polštinu taky vlastně málo, ale myslím, že kdybych si chvilku s někým pogadal, že to bude všechno v pořádku a... Ne, Lucie dneska měla nějaký problémy s výslovností v té polštině, ne? Já se před Vladimírem ale stydím. Pověste, Lucie. Ne, nemůžu. Ale tak to nemusíte. Ne, to opravdu nejde. Tady jste říkala, že jste nevěděla, jak to přečíst tam v tom polsku. Jak to by... Harakiri, já dám první slovo, i to druhé. Ne, harakiri. Ne, já dám první, vy nejde to druhé. Já si ho právě zapomněl, to druhé. Harakiri, jak to bylo dál? Neřeknu. Teď dostala trému, předtím tady mluvila jak suchánek, ale... Ne, že to stále udržete, že to je hezký, jestli to stále ty jazyky. No tak tu angličtinu udržu, protože občas, nebo udržuju vlastně, tu se učím, protože přijíždějí nějací filmaři ze zahraničí, občas tam může člověk třeba umřít a předtím říct dvě věty, že jo. Tak to je bezvadný, protože takhle si umřete, to je dobrý. No, takže tak, francouzštinu. Občas přijede kamarád nějaký, nebo kamarádka teďko tady byla se synama z Paříže, takže se vidíme. Tak jo, hodí se to. Jo, tak jazyky se hodí. Vy jste zmiňoval, že jste si zpíval písničky ve francouzštině. Vy hrajete na saxofon, na ukulele. No to je hezký, ne? No, na saxofon jsem drzej, na ten nehraju, protože... Já jsem vás slyšel s kapelou Trabant. No, a tam jste hrál, tam to nebyl playback. Ne, tam jsem hrál, ale to, jako, kdo se učil na saxofon, tak ví, že jsem drzej na saxofon, že nehraju na saxofon. Možná si to občas, jakoby, neříkám, že ty tóny jsou mimo, ale Štěpán Koch rozhodně na ten, nebo Škoch, promiňte, hraje na ten saxofon mnohem, ten na to hraje, já na to nehraju. Nebo spousta lidí na to hraje, já jsem na to drzej, ale tolerujou mi to. No, tak to nebyla jediná kapela Trabant, teď hrajete s Miroslavem Kemelem, no, takže říkám, berou vás do těch kapel. Jo, ale to asi nebylo kvůli saxofonu úplně, bych řekl. A proč se jinak berou lidi do kapely? No tak protože třeba s Mírou Kemelem jsme strašně dlouho kamarádi a on by si to netrof mě tam... Ne. No, protože... Já mám taky kamarády do kapely, bych je nebral, když nic neumí. Ne, tak my jsme vždycky tak jako hráli spolu. Tak já jsem hrál na tu kytaru, ale protože Vlasta hraje úžasně, tak já teďko jsem si vzal ukulele, tak drnkám na to ukulele a občas je tam třeba něco, jakoby, aby to dostalo nějaký, zase nějakou jinou barvičku, tak já tam fouknu do toho saxofonu a tak dál. No, občas cinknu na nějaký cinkátka, něco zapěju a no tak. Aby nám bylo dobře, nám je jakoby tak, si tak pospívávám. Já ty písničky znám, jenom přijde, že to říkáte možná zbytečně skromně, ale... To si nemyslím, fakt jako... Třeba ty písničky znají taky, to jsou hezký písničky. Mí blízci říkají, že když beru saxofon nebo dechový nástroj do úst, že jsou nervózní. Proč? No, protože už mě slyšeli se i splíst.
No to já jsem slyšel leckterýho saxofonistu se splíst, to ještě přece není hamba. Vím, ale myslím si, že umět na nástroj a být na něj drze je fakt ještě rozdíl. Jako, a myslím, že to je, není jenom ve hře na saxofon, že to se dá jako všude odhalit. Ve všech profesích? Myslím, že jo. Ale... Já se dostáváme. To tak, no. No a vy se i podílíte na hudbě, že by vás bavilo psát písničky autorský? Teď si tak... No, protože ten Míra jako dělá ty písničky, tak mě tak jako inspiroval, tak občas taky nějakou ze mě se něco tak jako vynoří, nějaká ta písnička, no. Jen tak samovolně? Jo. Většinou tak jako... Tak samovolně, no. Ale zase Míra má obrovskou výhodu, že vlastně... On jak má vlastně tu hlavu i s těma vtipama, dokáže být hrozně vtipnej, tak fakt ty texty má krásný, básnický, takový jako dlouhý, vlastně i dlouhý, tak já mám vždycky ty písničky, vlastně Lucie i slyšela, dokonce je zahrála, což je teda velká odvaha, děkuju moc krásně za to. Tak ty jsou fakt jako jednovětý, jo, a třeba mají 30 vteřin. No aspoň si lidi snad jí zapamatují. Ne, to je haiku. No, tak oni tak jako vždycky, když je zahrajou na tom koncertě, tak vždycky tak jako koukají. Ti lidi tak jako koukají, jako co bude dál. A já nepokračuju, já odkládám nástroj a přichází kapela, tak oni pochopí, jako, že to je celý. Ne, jsou to takový fakt jako překvapivý, nebo ne překvapivý, takový, jak to říct, krátkometrážní písně. Krátkometrážní písně. No to si musím někdy postechnout. Mě tak překvapilo, vy hrajete golf? Moc rád. Moc rád. A co vás tomu přivedlo? Já se to umlouvám, že mě jako úplně... Velmi zřídka. Vím, že jste hrál ping-pong za Vítkovice. Moc rád. Taky? Moc rád. A dobře, ping-pong? Nebo daleko jste to došel? Já vím, že jste hrál za té Vítkovice, říkám to správně. No tak si vemte, kdo v té době v těch Vítkovicích byl, takže já vlastně... Se přiznám, že nevím. Orlovský. No, tam byl Orlovský, tam byla... Orlovský, Javorský, no to byla slavná. Hrachová. Maruška Hrachová, že jo, tam prostě fakt jako byly obrovský šajby a tam jsem vůbec... Ne, hrál jsem to rád, ale nehrál jsem to na takový úrovni, abych hrál třeba ligu nebo něco takového, to ne. A nebyl jste pingpongově drzí? Nebyl tako s tím saxofonem? No, tak to si myslím, že tam jsem úplně drzí nebyl, že tam jsem to trošku, že jsem to trošku dával. A s tím golfem? To vás tomu přivedlo co? Ke golfu mě přivedl kamarád. On říkal, pojď si to zkusit. A já jsem si to šel zkusit, zase tobogán, znáte to, zkusit, že jo? Co byste dělala doma? No tak jsem si to šel zkusit, ale protože jak do toho jednou ťuknete a odlepí se vám to a vznese se to a letí to, jste prostě polapen, no. Polapen. Tam jsem se nedostal. Zkuste. Já jsem zkusil, ale nevzneslo ne? se. Ne? Kus zeminy se zvedl to, jo, ale... Takový malej míček... Vydržet. Musíte si dát těch aspoň 15 minut na tom golfu. Já myslel přesto jevišti, že budou mít 15 minut. Ne, aspoň těch 15 minut jako na tom jevišti, tak si dejte těch 15 minut s tím golfem a ono se to vznese. Vznese se to. Mm. Často hrajete? Nebo je to takový ten způsob relaxace? Mám to opravdu jako, že to mám na to, abych si vyčistil hlavu. Protože mě to vlastně kam vůbec nejde, protože si představuji, že ten golf je takový... Nebo když jsem tam byl já, tak všichni tahali ty bagy z té slonoviny. Z čeho? Ze slonoviny? No myslím, že to předpokládám, že to pole té ceny, co tam jsem viděl, ještě není, měli ty vysačky. Není nutný vůbec. Můžete mít nějaký úplně obyčejný bag, dát si to na záda a jít. Jako to, jaký si to uděláte, takový to máte ten golf. Jako když chcete jít Nobel, tak jdete Nobel. A když si chcete zahrát golf úplně normálně, tak jdete normálně s bagem na zádech, trada, s kamarádama. Mám pocit, že až slezu ten říp, tak možná zkusím ten golf. No! Pozor, jdeme severní stěnu, abyste to přežili. No severní stěnu, no. Umíte golf? Že bychom šli potom k panu Javorskému na školení. Takhle, jsem velmi drzá. No, ale to já ještě jsem taky na ten golf drzý. Jo, tam se říká, jaký ten handicap, tak jste na tom jak? Ne, tam mám úplně ten největší, takovej ten nejmenší potom největším, jakoby ten první lepší potom nejhorším. Já nevím, asi 33, 4 třeba. A to je dobrý?
To je strašný. To je strašný. To je hrozný, jako. Nejhorší je 54, ale to mají ti začátečníci. Já už vlastně nevím, jak tě v těch pravidlech teďko je, jestli to tak ještě je. To mají ti začátečníci a pak už vlastně skočíte na těch 36, jako když už teda. A no a já jsem někde těsně pod těma 36, že jo, takže úplný. Mezi těmi herci si stojíte jak? Jako, já vím, že to je populární, že Eben, Macháček, Bartuš. Já vůbec nevím, protože vlastně my se spolu, vůbec nevím, jak, s Markem jsem jednou měl tu čest jako jít ve flightu, ale že bychom se ptali na handicaps, to jsme se neptali, to jsme si klajdali o nějakých jiných věcech. A jaký mají ostatní kolegové, vlastně ani nevím vůbec, kdo má jaký handicap. Nevím, já to nějak... Vy to hrajete tak pro sebe. Pro radost. A pak to zakončíte, pijete čaj, jsem slyšel ještě. A dokonce jsem se dočetl, pití čaje je životní nutnost. Proč? No, někdo to tak má. Já se jenom ptám, proč je to vlastně životní nutnost. Protože to je jako, když není golf, tak se jde do čajovny, protože to je jako ten relax, víte? Ten čaj je pro mě vlastně velký relax. Tam máte klid, čtete si nebo se učíte, pijete ten čaj. Pomáhá to na učení se textu? Jo, mně jo. Jakože šálek čaje a... No to já bez šálku... Luka Shakespeare v hlavě. Bez šálku se nenaučím vůbec nic, jsem zjistil. Nějaký, že byste nám doporučil čaj? Se může hodit do Alp. Kolik nás tady je, tolik prostě je čajů, který si kdo měl vybrat. Každý si najde ten svůj. Dobře, tak váš oblíbený? Můj oblíbenci se velmi střídá. To je strašný vlastně, opravdu, jako máte období, že jedete v nějakých červených čajích, pak vám zachutná puer nebo tuoča, tak vlastně zase jedete v těch úplně tmavých čajích a pak je léto, tak spijete zelené čaje. Nějaký začátečnický čaj byste mi nedoporučil. Jsem nepolíbený. Naposledy jsem pil v roce 86 indický čaj. Myslím, že s Indií to nemělo nic společného. Možná si pamatujete takové té krabičce. Ve stejných krabičkách, akorát se to lišilo barevně, byl indický, čínský, ještě třetí. Indický, český. Tajlonský, myslím, ještě ano. Ještě ruský byl. Ruský. Všechny byly stejný teda, ale tam jsem skončil. Tak jestli nějaký takovej... Dejte si ho v klidu a bude to von. Skvělý tip. Já vám děkuju. Vladimír, já vám...